Nazdar Mariano, co je? Držíš smutek? Co máte všichni s tím smutkem? To už mi říkala mamka. No to se nemůžeš divit, když jsi celá v černém. No a co? To přeci neznamená, že smutním. Černá je prostě pěkná a elegantní barva. To máš pravdu. Dneska už pro nás barvy neznamenají to, co kdysi. Třeba ve středověku. Já vím, že ještě dnes existuje květomluva. Takové pravidlo, kterou květinu se hodí nebo nehodí někomu dát. Respekt, to už dneska málo kdo zná. Ale proti tomu, jak se ve světě barev a symbolů vyžívali středověcí lidé, to je stále zoufale málo. To mi zní skoro dobrodružně, skrze barvy luštit zakodovaná poselství. Historie je někdy detektivní práci překvapivě blízko. Teď půjdeme do galerijního sálu, kde je plno obrazů hrající všemi barvami a uvidíme, co z nich dokážeme vyčíst. Tady je obrazů. Ale kdo to na nich je? Schválně, kdo bys řekla? Tak já nevím, nějaké dobové celebrity? Přijde na to, kdo podle tebe byl ve středověku celebritou. Tak asi král, jeho rodina a možná i nějaký udatný rytíř. Ano, ti se taky nechávali portrétovat, ale tady máme ještě trochu jiné celebrity. Celebrity, které si vysloužily obdiv a uznání tím, jak příkladně žili a obstáli v nějaké důležité zkoušce. Jo, já už vím, to jsou ti svatouškové. Ale ne svatouškové, svědci. Říká se jim svědci. Aha, no, těsně vedle. Ale oni to určitě svatouškové taky byli. No, jak kdo, ale to si řekneme radši u nějakého obrazu. Tak na obraze jsou tři světice. Všechny tři mají svatozář a je tam ještě jedno dítě svaté, které má taky svatozář. A pak je tam nějaký divný malý rytíř s koněm, který se tam asi nějak připletl. Ten rytíř zaplatil na malování toho obrazu, proto je na obraze. A je tak malý proto, aby nezastěňoval to nejdůležitější, teda ty tři světice. Takže ten rytíř je sponzor? Odborně se říká donátor, ale jinak správně. Takže na obraze jsou tři světice a jedno dítě svaté. Ale jak poznám, kdo je kdo, když jsou všechny tři stejné? Když se podíváš pořádně, zjistíš, že úplně stejné nejsou, že se něčím liší. No tak každá drží něco jiného a jedna má i korunku. No a když si budeme všímat ještě i větších detailů, tak hraje roli i to, v jakém pořadí stojí, kam se která světice dívá a podobně. Která světice je podle tebe nejdůležitější? No tak podle mě ta světice ve prostřed, protože stojí ve prostřed a to je to nejdůležitější místo. A ještě má na hlavě zlatou korunku. Velmi dobře. A kdo by to podle tebe mohl být? To já nevím, ve světicích se nevyznám. Proto taky začínáme tou nejjednodušší. Co o ní můžeme říct z obrazu? Je nejdůležitější, stojí ve prostřed a obě světice se na ní obracejí. Je to královna, nese dítě. No a ještě ti nic nenapadá. Je to ta vůbec nejdůležitější světice. Bez jejího dítěte by dokonce žádní svatí neexistovali, protože by neexistovalo žádné křesťanství. Aha, takže to dítě je Ježíšek a nese ho Matka Maria. Skvěle. Na většině obrazů a soch je pro ní charakteristická modrá barva. Modrá barva je barva nebe a středověcí křesťané se k Marii obraceli jako ke své nebeské matce. S těmi ostatními dvěma světicemi ti pomůžu. Všimni si, že jsou alespoň částečně oděny do červené. Červená barva je barva čeho? Tak třeba krve? To strefila úplně přesně. Tyto světice prolily za víru svou krev, položily za ní život. No a způsob, jakým byly popraveny, se často znázorňuje tím, co drží v rukou. Tomu se říká atribut. Takže ta vpravo byla zabita mečem, možná, že jí stěli hlavu. A ta vlevo spadla z věže? Skoro správně. Ta vpravo je svatá Kateřina, oblíbená světice třeba našeho císaře Karla IV. Svatou Kateřinu prý nechal popravit římský císař v době, kdy křesťanství bylo ještě zakázané. No a ta s tou věží? Tak ta s tou věží, to je patronka havířů. Její chrám stojí třeba v Kutné Hoře. Věděla bys? Já už vím, to je svatá Barbora. Ale proč drží tu věž? Té věží prý nechal uvěznit krutý otec, aby se k ní nedostalo křesťanské učení. Ona se však křesťankou přesto stala, odmítla se vdát za pohanského nápadníka a její otec jí pak prý sám srazil hlavu mečem. A proč tedy nedrží meč jako svatá Kateřina?
Jo, to by se asi špatně rozeznávalo, co? A proč vypadají všechny stejně? Je to doložené, že takhle opravdu vypadaly? Ne, my nejenže pořádně nevíme, jak vypadaly. My ve skutečnosti ani nevíme, jestli žili, nebo se jedná pouze o legendy. Malíř je prostě namaloval podle dobové módy a dobového vkusu tak, aby se lidem své doby líbily. Takže ty šaty jsou namalované podle středověkých šatů a ty účesy ve středověku taky nosily? Správně. Středověké obrazy nám toho hodně prozrazují o středověké módě. No a co teda ty barvy? Řekli jsme si, že červená je barva krve a že ji mají často mučedníci, kteří trpěli. Ale co další barvy? Tak třeba zlatá barva na pozadí obrazu. Zlatá barva je barva věčné nádhery a slávy. Na obraze patrně znázorňuje, že světice jsou v nebi. A co třeba bílá barva? Bílá barva to je barva čistoty a neposkvrněnosti. Znáš to určitě sama, jak je těžké udržet bílé tričko nějak neumazané. Proto je bílá barva odznakem toho, kdo žije správným a příkladným životem. A její opak je černá barva, že? No, v symbolice barev právě že ani ne. Opakem bílé barvy čistoty je barva žlutá. Proč žlutá? Taková veselá jarní barvička. Víš ještě, že naše prababičky musely bělit lněné košile? No ano, to vím z pohádek. No, ano, když se taková lněná látka vypere, musí se rozprostřít na sluníčko, aby nezažloutla. Kdo se o své lněné oblečení nestaral, tomu rychle zažloutl. Proto je žlutá barva barva toho, kdo se ve svém životě nestará, aby žil správně, ale je pohodlný. Ukážeme si to na dalším obraze. Podle barev na tomto obraze snadno identifikujeme hlavní hrdiny. Jedná se o obraz Poslední večeře. Je na něm zachycen Ježíš a jeho 12 učedníků. Jedním z učedníků je Jidáš, který Ježíše zradil za 30 stříbrných. Dalším z učedníků je třeba Jan, který byl ze všech učedníků nejmladší. Tak ten ve žlutém, který nemá svatozář a drží měšec penězi, bude Jidáš. Ve prostřed, na nejčestnějším místě, bude Ježíš. No a Jan je nejmladší, takže jediný bez bousu. Správně? No výborně, učíš se rychle. Jo, jsem dobrá. Máš schopného učitele. Ještě by mě zajímalo, kdo ty obrazy maloval, jak se jmenoval a kdy žil. Tak zrovna tohle říct, to bývá ve středověku trochu problém. Pro středověkého umělce nebyla jeho vlastní sláva tak podstatná. Umělci tvořili díla pro oslavu Boha a církve. Svá díla si nepodepisovali a nechlubili se jimi. My dnes často můžeme pouze podle autorova stylu říci, že je namaloval jeden a ten samý člověk. Tomu člověku pak často říkáme podle jeho nejzdařilejší práce. Třeba ten první obraz, ten namaloval kdosi, komu říkáme mistr Královéhradeckého oltáře. Kdo přesně to ale byl, kde bydlel, kdy žil, kde tvořil, to bohužel nevíme. Něco mě napadlo. Nebude to zase, doufám, nějaký tanec v muzeu. Ne, to ne, ale zajímalo by mě, co byste mi vy, jako znalec středověkých symbolů, vyčetl z mého obrazu. Zde vidíme mistrovskou práci neznámého malíře. Jedná se o dosud neznámé zpodobnění postavy držící jako atribut pravděpodobně... Pravděpodobně destičku s písmem svatý, soudě podle toho, jak se na ní nábožně dívá. Postava je oblečena do černého hábitu. Černá znázorňuje důstojnost a eleganci. Může se tedy jednat o významnou neprovdanou, protože nemá pokrývku hlavy, představitelku nějakého šlechtického rodu ve chvíli rozjímání nad písmem svatým.